Za chvíli začíname. Slap Shop. Jedna, dvě, tři, jedeme. Pážani a pážanky, gejmeži, dámy a pánové, tohle je nový slovensko-česko-americký komediální herní kanál, jo? No, a víte, co mají Češi nejraději, jo? Holky, futbal, a to třetí je, no, hokej přece, no jo, vždy to znáš, že jo. No, tak já budu hrát, volá se to Slapshot Rebound, po anglicky, jo, je to na Steamu na PCčko zadarmo, jo, je to nová hra. No a to je takovej hokej, že to budete čumrnět, jo, to budete mrkat. Já jsem ještě takový hokej nehrál a je to úplně parádní, jo. A v online můžeš hrát multiplayer, jo. Tak jdeme rovnou do hry, jo. Hned dám quick play, jo. No podívej na to, není to paráda, co? To je co? 4K ultra detaily. No. A budu to hrát s originálním Nintendo Wii Classic Pro ovladačem, jo? Hele. To je parádní gamepad. No, ale či najdeme nějakou hru? To mám trocha v obavy. Píše, že 7 hráčů tam hraje, tak uvidíme, no. A je tu taký liga, ty vole. Podívej na to. No je tady krámeček, že jo? No a já si chcu koupit takovej zub, no. Len musíš čekat. Sakra, co to dělá? Toto je daily, jo? Tohle to není zlý. A když budeš mať helmu, to nebude vidět. Já chci takovej zub, nebo dva, jo? To si chci koupit, jo? Mám 1800. No a ty zlaťaky vyhráváš, že jo? Když to jako úplně vyhráte zápas a ty si na vrchu jako nejlepší hráč z týmu, jo? Tak jsou tam 3 versus 3 hráči, jo? Tak nic, no, budeme muset čekat. Tak já vám to zatím povím, jo. Tak tenhle hokej vyžaduje jako skill, jo. Ty musíš ten puk tam jako vrazit jako naozaj, jako fyzicky. No, ty děláš s tou hokejkou takový, ty víš, pohyby, jo. A to tam musíš prostě fakt dát ten puk, jo. Není to nějaký automatický a takže jo. No takže pro... Jedeme, lidi. No a já jsem nastavil černý LED, jo? Tak podívej. Tak jedeme, lidi. To je dobrý hráč. Dobrý pokus, že jo? No vidíte, tak toto je ta hra slavná, jo? A je to fakt parádní, nekecám, ty vole. Si to stáhni a skús a uvidí, že to je paráda. Že to je lepší než ty klasické hokej hry, jo. Hele, jsem to vykryl, jo. Já je budu trocha... To je tak srandovní. Tak legrační, ty vole. No jo. To jsem mu nahrál akurát. No oni dvaja brání, že jo? No už jsem to chtěl jít vypálit. No moc jsem to nehrál, jenom pár hodin, že jo? Ale už jsem skoroval a vyhrál, že jo? Něco mám na YouTube, jo? Hmm.
To je milá gráca. No je to úplne ťažký ako. Vypadá to pitomne, jo? Ale to je ako úplne ťažký. To je fyzikálny, ty vole. To je hajzl. Že jedu. Sakra, ja ho budu blokovať, a. Môžeš je tam blokovať, že jo? Nebo je tak trochu vod... Vod... Ty vole, to bylo česné. Ja radši to budu strážiť trocha, že? No, to je hajzl. Zase to vod... No ja som to... Ty vole, dobrej. To dal dobre, ty vole. Hele, ty... No, ja som to hral fakt hodinu, dvie za celý život, že jo. Naposledy nejak před týden, před dvěma, no. Před dvěma skôr. No však to odprásknu, no som to odprásknul, jo. To je hajzo, mi to sebra. Jo, pěkně. Ty vole. Zlý úhel, no. Pěkně. No, to je vůl. Jsem to vy... Ty vole. Ty se nesero. To je blbec. Já ho zabrzdím. To musíš, to je strategický, jo? Je tam... Ty vole, to byla škoda. To kdybych dal, by se posral, ty vole. No jo, je to úplne ťažký, jo. Hele, som to zachránil zas, ty vole. To je legrace. To je blbec. Oni to vôbec nechránili. Hele, co tam delal? A môžeš také z... Hokejku. Podívej. Sakra. To je blbec. Hej, to legrace. Neby to ani odprásknul, hele. Tak vyhraj, to je 1-0, ty vole. Teda 2-0. No, je to tak, no. A byl som, hele, najlepší z mojeho týmu, no. A už som Silver 2. No jo, tak jedeme znova, že jo. Tak klipo je. A jedeme. Tak, musím zapracovať, že jo, no. Ale to je ťažký dať gól, ako. To je ťažký. No, je blbý čas, jo. 4 hodiny po púlnoci. No jo. Tak ja nastavím bílej ladžeby.
Zatím, ak vidí tej bílý lad, tak ja to nastavím, jo. A taky musím dát... černý puk, že jo. Že máme to. No vidíte, a tady máte customizácii, jo. Takže jo, ja skoro nic nemám, tak ja si tam nemám co dát. Vidíte, nic. Nemám ani ty zuby. To je parádní, ty zuby. Hokejku jsem si udělal, takovou zebrovou, jo. To se mi líbí. No a jersey, to je jediný, taky. A helmička, jo. Nic na... Tak já dám všechno, ty vole. A tu je cancel queue, kurňa. Tak teď dám nové queue. No už to hned jede, že jo? Tak jedeme. Já to čekání vystřihnu. No. Tak jedeme, lidi. Tak ale ten bílej led je takovej lepší, že jo? Taková klasika. No. Tak je to na pováženo, co je lepší, že jo? Či ten černý led? Nebo... Sakra jsem to. No, já jdu hrát. Ať něco... Sakra. To je... To je jako projel. Sakra. To co je? A můžeš taky brzdit, jo? Sakra! Jsem to projel. To je blbec. To je to úplně těžký. To můžeš dělat jenom tohle. A máme šanci to vyhrát, jo. Jsou tam i prodlužovačky, jo. Takže to může trvat i 10 minut, jo. Já jsem to zapomněl hrát prostě. A vidíte, že všichni to hrají jako truhlíci, že jo? Sakra, proč? To co dělá? To není možné tohle.
To není možný. Ty vole. To je průšvý. No a to je legrace, že jo? Ja som nejaký úplne voneskorenej, jo? Když ja nieco udelám, tak to je už úplne v prdeli pak. To on mu nahral. Ne. Ty vole. No, daj to. Ta, ale to bylo těsný, ty vole, že jo? To je buzerant, ty vole. Ty vole, to je blbec. Ja som myslel, že to odrazí, ty vole. Přes čas. Tak tohle z toho bude dlouhý, lidi. To sú ako pitomečci na lade, jo. To vrátane mne, jo. No. Toto musíš získať tady skill, jo. To musíš hrať desítky hodín, jo. No nic. Co je? Sakra, už je tam. A zachránim. Ja to budu brániť troška. Co dělá? Nevidíš, že som v bráne? To je blbec. To je brutál. No jo, kam to střelil ty? Jo, tak to bylo pěkný. Ale vedle. On to dal, ty vole, tydy. Tydy to dal, ty vole. Hele, to tam zasunul. Tak to byla paráda, ja mám 0 skore. Tak jedeme hrať znovu, že jo. Quick play, a teď to pojede jak po másle, jo. Nevím, proč jsem tam nezaškrkl ty všechny, no ja nevím. No. A další máč, jo, teď to jede, jo. Tak jedeme. Jo, hele, lidi. Ja, tak sme červení teď. To je tak nemotorný, ty vole. Ne, ja som zas to neodrazil, jo. Pekne. Ty vole. Jak to tam zaviesil? Tak to je nejaký expert, ty vole. To bych neumiel. Hej, zas mi ten gamepad jako nedela to, co chci. Tak ja nevím. Co s tým je? Nebo som fakt takovej grambavej? No jo. No. Ty vole.
Má, to je ďaleko. To je blb. Uá, to byla rána, co? Sakra! Ja som to zachránil, ty vole, ani nevím jak. Proste som tam stál, že jo. Ty vole. Tohle je divoký. A my máme toho dobrýho hráča, jo. Ty vole. On dal skoro vlastní, ty vole. No pěkně. Ne. Oni si dají sami ten gól, ty vole. Sakra prác. To je legrace to. To je sranda. Pěkně. Vrtulí dal. No, zas. Jo, hele, ten led, tak to si musíš zvyknúť, ako jo, na tie pohyby. Ja som hokej nehral aj 30 let, ty vole. No a tohle z toho, že? To je iný, tohle z toho mne baví. Som ho blokoval. Ty vole, pekne. Pekne. No jo, má i brankáže, že jo? A je to furt 0-0. Zaznie to vo srdce. Pekne, kiwi. No, nedal to, že jo? Proč jsem tam nestal, kurva? Je to zpomal... Ty vole, kiwi, ty vole. Tak to byl parádní, hele. Wow. Ja ešte to jede, a že to by už overtime zase. Tak ja budu brániť, že jo? A dúfam, že to... To co bylo? Proč ne... Proč nevystrelil ten Magor? Ja to nevím, ty vole. Zase skoro skoroval, ty vole. Zase o milimetr, ty vole. To je... Bol. Vyhrali sme to. Hele, ja som vyhral tých 300 coinu. Tak to je paráda. Tak teď už môžu mít na zub, ty vole. Na ten víte, na ten charakter, akože si kúpiš tam takový zub jeden. Nebo dva. Tak to je... Tak dobrý, tak jeden ešte jedno, jo? Hneď zápas, ty vole, paráda. No jo. Tak jedeme. To jak dal?
Cože? Kinx. To sa tam tak odrazilo. Oni dva to tam tak ako keby vypálili, jo. Tu jak dal takovou šupu, ty vole. To som ešte nevidel. Help. Bol skoro, ha? Co? Byl tam, ty vole. Tak to je síla, jako. Dva góly dal jak nic, ty vole. Sakra, on mi tam najel. Jo, Kings je dobrý, ty vole. On to umí. Ale tež tam pokúháva, že jo? Ja to budu brániť, jo, lebo protože to je 2-0, jo, tak ať to vyhrajem, že jo. Sakra kiwi, co to dělá? Ja to budu strážiť tady, jo. No. Vidíme, uvidíme. Kiwi měl šanci, jo? To bylo těsný, že jo? To je legrace. To jsou takový igráčkové, jo? Ty hráči jako. Ti igráček, jo? No jo. No takže vidíš to, když nemůžeš najít hru, tak si zaškrtni jako všechno. Tak si zaškrtni všechny krajiny, jo. A budeš tam mít vždy 500 hráčů, nebo tak okolo. Já jsem to až teďka si to všiml. Jo, lidi. Tak si to zaškrkne ten tam pak. No, chtěl jsem to vypálit do brány, že jo? A to musíš mít štěstí. Ty vole, Kings zase skoro. Hele. Dá se to hrát i myší a klávesnici, ale nic moc teda. Já jsem ho odrazil. Vyhráli jsme to. To bylo... Nejaký nový hnedý rukavice, kožený rukavice, jo? Sem vyhral. Team Helmet. Modrou helmu. Dobrý. Tak quick play, ešte jedno, jo? No, tak uvidíme. Jo, už je ďalší hra, jo? Tak to bude něco. A já hrám teď proti tomu Kiwimu, jo? Tak uvidíme, co máme za hráče, že jo? Ne, kurně.
Zase vo milimetr, ty vole. To je ťažký i odpáliť, ako. Zase mi to vosralo, ty vole. No jedeme, jedeme. No jasne. To je legrace, ty vole. No! To je to mohol... Sakra! No, nic moc. No jdi na to! No, nedal. Sakra! To jak to, ty vole? Co? Co to bylo, ty vole? Vždy o milimetr, jo? Já ho zablokuju. No jo. No jo, malý brankáže. Inak miel to tam pekne naštelovaný. No sakra, to hneď to bude ťažký. Sakra práce. To je tak nemotorní, ty vole. Tak ťažký ovládá. Vole, to bylo jak těsné. Skoro dal gól, ty vole, zas. Ten kiwi. No to mají toho brankáře, že jo? No. Ne. Špatná rána. Pieky. Tak to bylo jak těsné. Wow, no ale nedal to zas. Pěkně. No já jsem mu to chtěl, že přihraju mu to. To je blbec. Tak ja, když budú mať ten puk, tak ja vystrelím proste na bránu. Co iný? Co inýho, že jo? No maj toho bránka? Tvole, to měl zas šanci, ty vole. Hele, oni si ho dají. To by bylo legrační. No, choď. Sakra. Vyhrali to. 1-0, jo. Tak lidi, viděli jste tuto parádní hru? Já to už nebudu hrát teďka dále, jo, už je moc hodin, jo. Já jsem vám to chtěl rychle ukázat, abyste věděli, že jaká parádní hokejová hra je, jo.
Že ja ešte pozoru ten krámeček, jo. No nic, tak ja si musím počkať na ten zub, že jo. Tak, lidi, videli ste Slapshot Rebound na Steamu zadarmo na PCčko. Je tam i eSport Liga, jo. Podívej. Aha, to sa musíš nejak přihlásiť, jo. Tak to ne. No a sú tam ranky. Customizuješ si, jo, toho svojho hráče. No. A máš tady taký custom games, practice, rybník a tutoriál, jo. Podívame, co to je. Nevím, co sú ty custom hry, jo. A practice, podívejme. Aha, všelijaké. Všelijaké mody, jo. Tak paráda, jo. Tak mne sa tá hra líbi, celkovie je to dobrý, všechno je tam dobrý. Hudba, zvuky, grafika. A celý, jak je to udelaný, jo. Sa mi to líbi teda, jo. Hele, lidi, tak, to je konečná dneška. Tak, milí pážani a pážanky gameři, videli ste show o novém hokeji, novém gameu. Tak, to je všetko, jo. Tak, mějte sa, že jo.